Co to je? To je, příteli, pinta. Čepují pinty? Mhm. To si dám. Četl jsem teď takový rozsáhlý novinový článek o tom, že alkohol škodí zdraví v jakémkoliv množství. Vědci objevili, že alkohol škodí zdraví v jakémkoliv množství. To měla být reakce na to, že v poslední době se spíš jaksi šířily zprávy, že alkohol v nějakém rozumném množství je zdraví prospěšný. Tak teď vědci objevili, že není. Já si myslím, že to je hloupost. Tím nechci říct, že by alkohol nebyla problematická věc. Jsou tady samozřejmě lidé, které ten alkohol dokáže totálně zničit. A chápu třeba lékaře, kteří přicházejí do styku s tímhle druhem lidí, že mají pocit, že ideální by bylo, kdyby lidé alkohol vůbec nepili. A já tady nechci v tomto směru dělat vůbec žádnou propagandu. Jenom se chci pozastavit nad tím, jak může někdo říct, že něco je nezdravé v jakémkoliv množství. Já mám dojem, že v podstatě to vůbec není tak, že nějaká jednotlivá věc je zdravá nebo nezdravá. Já myslím, že jde o nějaké celkové složení toho, co člověk jí, pije, co konzumuje. A to zase souvisí s člověkovou individuální povahou. Já myslím, že alkohol, stejně tak jako téměř cokoliv jiného, může mít nějaké pozitivní vlivy na lidský organismus a může mít nějaké negativní, v případě alkoholu může mít dramaticky negativní. Ale na druhé straně si myslím, že vyhodnotit, co s kým dělá alkohol nebo něco jiného, co jí a pije, lze jenom v kontextu ostatních věcí, které ten člověk jí a pije nebo které dělá. Takže zdá se mi, že vědci těžko mohou objevit, že alkohol je škodlivý v jakémkoliv množství. Já jsem před časem četl moc pěknou knížku autora, který byl, myslím, Švéd, a jmenoval se Chvála malých neřestí, která byla o tom, že prostě když člověk si dá pivo nebo panáka, nebo když si zakouří a nepřehání to, tak to vlastně může být mnohem rozumnější, než když celý život bojuje s tím, aby se čemukoliv úzkostlivě vyhnul. Takže já mám dojem, že prostě vyhýbat se alkoholu za každou cenu může dávat stejně malý smysl, jako mu propadnout a denně se opíjet. Takže když jsem si odbil tuto předehru, tak vám řeknu, že vás dneska vemu zase do jednoho úžasného pivovaru horského v Krkonoších. A ten pivovar se jmenuje Trautenberg. Pivovar Trautenberg je na Pomezních Boudách a je to zase jeden z těch mých velmi oblíbených pivovarů, které budu v
podstatě jenom chválit. Tak tady máme stránku pivovaru Trautenberg, která je stejně jako ten pivovar moc pěkná. Všimněte si, jak se dneska všelijaké ty pivovary holedbají. Před kolika sty lety byly založeny. A tak Trautenberg tady má takovou pěknou hříčku. Má tady napsáno pivovar Trautenberg založeno 1045 a metrů nad mořem. Což jsou tedy ty pomezní boudy. No, tady se dočteme něco o tom pivovaru. Dočteme se, co vaří. Na to se pak podíváme podrobněji. A dočteme se taky, že vaří pivo od roku 2015. A tady je několik fotografií, z kterých doporučuji pozornost tu úplně vlevo, kde je celá ta budova pivovaru Trautenberg, která je, myslím, velmi, velmi povedená. No, teď se podívejme zejména na ten sortiment, který nás zajímá. A tady uvidíme, že sortiment pivovaru Trautenberg není nějak zvlášť široký. Stojí na stabilní trojici piv, kterou vaří konstantně. Je tady světlá jedenáctka, která je podle mě opravdu výborná. Víte, že já dávám přednost většinou ailům před ležákům, ale tohle je ležák podle mého soudu vytůněný k úplné dokonalosti. Pak je tady polotmavá třináctka, ta je taky dobrá, ale té jedenáctce já bych dával přednost. A čtrnáctka APA, ta je výborná. Výborné svrchně kvašené pivo. Kromě této svaté trojice pivovaru Trautenberg se na čepu a v distribuci objevují sem tam různá další piva. A teď tady inzerují desítku letní ale a polotmavou pšeničnou dvanáctku. To jsou piva, která jsem ještě nepil a bude mu je muset při návštěvě pivovaru Trautenberg ochutnat. Jinak se tady na stránce pivovaru Trautenberg ještě můžeme dočíst další věci o restauraci, o ubytování a v budově pivovaru Trautenberg, odkud je možné vyrazit na Sněžku a jinam. Dovíme se tady také, kde čepují pivo Trautenberg, což je tedy v Krkonoších leckde a mimo Krkonoše těch míst taky není tak málo. Koukám, že tady mají restauraci Útulek v Hradci Králové, kde já jsem častým hostem. Pivovar Trautenberg je tedy na pomezních boudách. Oficiálně je to Horní Malá Úpa a na hranici s Polskem, vlastně už to je, a kousek pod Sněžkou. A je to v nový budově, která moc pěkně zapadá do toho kontextu těch pomezních bud. Tak, teď jsme dorazili k pivovaru Trautenberg, které je za mnou. Jak vidíte, je to pěkná budova na pěkném místě, na pomezních boudách, který já mám moc rád. Před chvílí jsme sem došli Horního Maršova, byl trošku stoupák. Pokračovat dál je možný třeba na Sněžku, nebo já
já nevím kam, ale hlavně se tady chcem podívat, budem tady přenocovat, protože tady je pivovar, restaurace, penzion a já ty piva z pivovaru Trautenberg moc dobře znám, ale doufám, že nám dneska uvařili něco zvláštního, už se na to těším. Takže tady je restaurace a pivovaru Trautenberg. Moc pěkná, podle mýho soudu. Je tady několik místností, tamhle jsou vzadu ty tanky. Na ty se můžem a trochu podívat. Tady je výčep. Tady se točí pivo. A teď se můžeme podívat, a co všechno a tady dneska mají. Kromě té standardní nabídky a je tady Summer Ale 10 a Pšenice 12. To jsou opravdu novinky. No, pak tady máme ještě jednu místnost s výhledem na údolí Malý Úpy. Je to tady v takovém tom stylu industriálním, ale podle mýho soudu moc pěkný. Tak jdem ochutnat to pivo. No, tak tohle je 11. Trautenberg. Asi nejstandardnější pivo tady, ležák. Ještě mají 13. polotmavou. Ale ta 11. mně připadá, že je opravdu naprosto výborná v těch svých kategorii. Takže já je ani nemusím chutnat. Já už vím, jaká je a že je opravdu jako hodně dobrá, ale... Jo, neskazili ani tuhle várku, je dobrá. Tak dneska tady mají speciál, letní Summer Ale. Ten jsem ještě neviděl. Ještě jsem a ho nikdy nepil. Tak jsem na to moc vědavý. To svět neviděl, pes to nežral. To je dobrý pivo. Tak, tohleto je druhý speciál, který tady teďka připravili a který jsem ještě nikdy neviděl od pivovaru Trautenberg, pšeničný pivo. Takže to jsem teda opravdu zvědavej. Taková, řekl bych, standardní pšeničná dvanáctka. Není si na co stěžovat. Takže mám-li celkově hodnotit pivovar Trautenberg, tak jak už jsem říkal, zase mě nezbývá, než jenom chválit. Pivovar je sám o sobě krásný, v krásném prostředí. Pivo je výborné. Je to ten druh pivovaru, který má nějaký víceméně ustálený sortiment a jenom sem tam si střihne nějaký ten experiment. A z toho ustáleného sortimentu je, myslím, a výborná ta jedenáctka, která tvoří jakýsi pilíř tohoto sortimentu. Je to ležák, víte, že já ty ležáky jak moc nechválím, ale tahle je opravdu výborná. Výborná je a podle mě 14. APA. A k tomu musím přidat to, co jsem tam teď poprvé ochutnal. Ten jejich Summer Ale, ten se povedl a taky výborně. Takže pivovar Trautenberg opět mohu jenom doporučit.